Tak vy jste Míla Morkusová. Ano. Šéfujete tady Koťátko v Rumburku. Předškolního kluba Koťátko, ano. Kolik sem chodí dětí? Tak přibližně 12 dětí. Ve Šluknově je to samé. Jo. Takže vy máte na starosti obě Koťátka? Ano. Tak to je docela honička, ne? To je. Ale dá se to zvládnout, protože mám šikovný tutory. Kolik vás je? Pedagogů na Koťátko. Tak nás je 7. 7. Tak, ale my jsme tady dneska ne krz Koťátko, ne kvůli Koťátku, ale kvůli příměstským táborům, který pořádáte. Někdo zvoní? To byl telefon. Tak jo. Takže my jsme tady kvůli příměstským táborům a teď začíná taková ta největší sezóna, že je červen. Tak mi řekněte, na co se děti můžou těšit, kam rodiče děti můžou poslat a co je čeká. Tak my jako za Koťátko pořádáme skoro každý týden příměstský tábory, je to vlastně od toho 1. července a končí to toho 19. srpna. Máme vlastně příměstský tábor jakoby 5denní a vždycky se to odvíjí tady od toho, že děti přijdou sem do střediska a my pak vyjíždíme na různé výlety a máme třeba i ty tábory tematický, jezdíme do bazénu, děláme s nimi kreativní den a takhle. Kam jezdíte nejdál? Do Liberce třeba? Do Liberce. Třeba nějaká zoologická zahrada, botanická zahrada. Ikvelandie jsme tam měli, myslím, že teď je tam naplánovaný i v Domažlicích 4 lístek. V Domažlicích? V Domažlicích. V Doksech. V Doksech 4 lístkový dům. Protože Domažlice to by bylo hodně daleko. A jaká je asi ta kapacita, jakou můžete obsloužit během těch prázdnin, těch dětí? Když je jeden příměstský tábor, tak kolik třeba těch frekventantů vlastně vy stihnete a můžete přijmout na takový tábor? Na ten týden máme vždycky 15 dětiček. 15 dětí. A to neděláte poprvé, to už jste dělali loni? To už děláme asi 3. rok. 3. rok, ale já jsem myslel vy, že jste říkala, že jste tady. Ne, já teď tady ten rok začínám. Jo, a těšíte se? Já se těším moc. A vy se těšíte nejvíc na jaký výlet, kterým směrem? Já se teda nejvíc těším na pobytový tábor v Janově, což máme jakoby s Ludskou Syrovátkovou. Tak na to se těším nejvíc. A pak na ty příměšťáky, to tam máme... A v Janově, když se na to těšíte, tam je to nějaký jako speciální, z jakého důvodu? Že se na to těšíte vy nejvíc, že to je jako že tábornický, nebo že to bude něčím jiný? Protože já jsem ještě nikdy jako na pobytovém táboře nebyla, takže z toho důvodu. Jo. A je to vlastně jakoby sportovně založený tábor většinou, takže na to se těším. Jo. A máte všechny termíny už obsazený, nebo můžete někoho ještě rodiče nebo děti pozvat na něco speciálního? Termíny ještě úplně obsazené nejsou a kdyby náhodou rodiče děti měli zájem, tak se můžou podívat na Schrödingerovy stránky a tam jsou vlastně všechny ty příměstské tábory datum po datumu a kolik je volná kapacita. Jasně, že to je Sinstitut.cz a tam je nějaká zvláštní sekce. Ano. Jo. Tam to vlastně na ně vyjede hned na té první stránce. A je to teda vlastně každý týden, kolik jste říkali, to týdnu? 8 týdnů. A nebudete potom vyčerpaný z toho? Jo, my vlastně pořádáme každý týden má někdo jiný na starosti. Jo. Takže to jsou vlastně Takže se střídáte. Ano. Je tam vlastně 3 příměstský tábory, má Markéta Kroučuková, pak tam mám nějaký já, pak tam má Alena Bílá, Kačka Stoklásková, takže vždycky takhle jako se prostřídáváme. A když teda někdo bude mít opravdu vážný zájem a vlastně třeba s Koťátkem nebo s váma zatím v kontaktu není, tak se může obrátit na vás přímo, nebo zastavit se tady v Rumburku v Koťátku, nebo telefonovat, nebo psát, vy máte tam nějaký mail, můžete nám to všechno říct? My máme, může se zastavit buď to osobně tady v Koťátku, kde mu dáme přihlášku, řekneme mu potřebné věci, co k tomu je, a nebo se může podívat na ty Schrödingerácké stránky a tam vlastně si najde tutoři a takový sekci a tam vlastně je kontakt na každého z nás a může si jako takhle nás najít. Respektive teda, říkal jsem, zastavit se tady nebo ve Šluknově. Nebo ve Šluknově, ano. A Koťátko ve Šluknově tam je přímo na náměstí. No tak jo, tak já myslím, že to vlastně stačí, ne? Jako první informace. Doufám, že
dětí bude hodně, že vás to bude bavit, doufám, že nebude pršet. No, doufám, že nám počasí bude třeba, mohli vyjíždět. Může do toho počasí hodně hodit vidle, jakože... Ne, určitě bychom udělali nějaký jiný plán, určitě. Náhradní program, buď to ten právě bazén tady v Brumburku, nebo nějaký ty kreativní dny a tvoření. A jsou ty děti šikovní? Jsou, no. Jo? A vy máte svoje? Já mám svoje, ale už to jsou 17leté slečny, takže ty už na ty příměšťáky moc nejsou. Takže to je radost teď si to zopáknout, ne s nějakýma malýma. Určitě. Dobře, tak jo. Takže všechno je na stránkách z institutu, respektive je možný se zastavit v Brumburku nebo ve Štoknově. A doufám, že tam bude plno a já doufám, že vy taky doufáte. Já doufám moc.